Rado Melničuk, kapitán přední kopaniny. Rado, dvě derby se Střešovicema, dvě vítězství v této sezóně. Vedeš svůj tým kvalitně. Spokojený? Tak určitě spokojený. Dneska ještě s čistým kontem navíc, takže spokojenost dvojitá. No, jen by to bylo takhle dál. Docela pěkná návštěva byla dneska, vyšlo počasí. Jediný soupeř náš, možná větší než Střešovice, bylo hřiště. 4-0, ale začátek nebyl tak, nenasvědčoval vysokému vítězství. Máš pravdu, do té 20. minuty to bylo jako i nemastný, neslaný. Možná až moc jsme chtěli hrát fotbal, byl docela ten vítr proti nám a soupeř, stačilo mu to hodit k nám na půli a už jsme se s tím prali, takže potřebovalo to trochu sklidnit a je to takový to obvyklý. No. Dlouho čekáme na gól, mi přijde, pokud dáme gól, pak to nějak z nás spadne a je to dobrý, ale do doby, pokud dáme gól, tak já nevím, no, trošku musíme na tom asi zapracovat, to sklidnit to asi nějak, víc dát míč na zem a kombinovat a ono to furt přijde, nějaká ta šance. 4-0 v kabině, se zapěla hymna? Jo, hymna byla, byli tam nějaký fanoušci, takže to v tomhle problém nebyl. Jsou tam nějaké narozeniny, tak nějaké dobrutky tam prej budou. Všechno dobrý, no. Tak vám že palce, Rado, je do dalších kol a těšíme se na hezké další výkony. Děkuji, těšíme se taky. Rád, že usmíváš se, to znamená 4-0, asi zápas nakonec, který potěšil srdíčka. Určitě, 4-0 je krásný výsledek, chtěli jsme to zlomit, dneska určitě jsme chtěli vyhrát, aby jsme se tam udrželi nějaký ten náskok. A jsem rád za 4 góly, tyho výhra úplně parádní, no, co k tomu dodat. No. Terén těžký, ale bojovností to zvládáme docela dobře jako tým, si myslím, a pokud to takhle půjde pořád dál, tak máme reálnou šanci, si myslím, udržet to první místo. Ve druhé půli bylo vidět, že jsme byli agresivnější, napadali jsme hráče soupeře, který pod tlakem dělali a proti větru dělali poměrně chyby a z toho vznikaly pro nás šance a potom přišly góly. No, jak on ten vítr ten druhý poločas trošku opadnul, začalo trošku i svítit sluníčko, vítr přestal a myslím si, že jsme na ten druhý poločas vlítli všema silama. Střešovice si myslím, že i fyzicky jako odpadli trošku víc, začali dělat chyby pod tím tlakem a dostávali jsme se do šancí a začali jsme dávat góly, jo. Zaplať pánbůh za to. Co ten třetí gól, kdy tam stoper domění, že brankář za ním pouštěl, ale bylo to jinak? Tak přihrál mi pěkně, no. co na to říct, no. Číhal jsem tam, trošku byla přihrávka z prostředka hřiště, šlo to přímo na něj, on si asi myslel, že za ním nikdo není, chtěl dát malou domů, na neštěstí jeho jsem tam stál já, no a nějak jsem to tam plásnul, ono to tam spadlo, no. Takže na jaře ze svojí bilancí asi jsi Střeleckou si spokojený? Tak zatím, abych pravdu řekl, tak moc ne, většinou zatím mám nějaký 3 šance na jeden gól, což To neříkej. Mohlo by to být lepší, určitě. Chtěl jsem si dát 2 góly, no a mohlo to být lepší, určitě. Ale jsem rád i za ten jeden, určitě. Hlavně za to, že jsme vyhráli. Střílíš góly pravidelně, skoro každý zápas, takže my přejeme, aby ti střelecká forma vydržela a budeme se těšit na další tvoje zápisy a i doufejme vítězství našeho týmu. Děkuju moc a já si přeju hlavně, aby jsme taky vyhrávali. Porážka Střešovic, vítězství přední kopaniny, prosím tě, 4-0, ty jsi tam šel ve druhé půli, s jakýma pokynama jsi šel na hřiště? Tak už si jenom zahrál fotbal, ale si myslím, že už to bylo rozhodlý ze stavu 3-0, už jsem si to jenom šel užít. 4-0, jak jsi ten zápas viděl, jak začátku z lavičky, potom i ze hřiště? Tak myslím, že první poločas byl takovej trošku bez náboje, nebylo tam moc šancí, ani jakoby na lavičce nebo na tribuně to nežilo tak jako většinou, nevytvářeli jsme si takový tlak, ale v druhé půli myslím, že kluci za to vzali a zaslouženě jsme zvítězili 4-0. Ty jsi hrál dlouhá léta za Rytmu, teď jsi na kopaně, hráli jsme s Střešovicema, všechno z toho mele tady v té Praze 6. Jak se ti líbila atmosféra dnešního zápasu, derby? Tak myslím, že super nápad s těma dětma. Přišlo hodně lidí díky tomu taky určitě a doufám, že tady vysokým vítězstvím jsme je nažavili na to, aby přišli na další domácí zápas. Radíme, děkujeme a ještě vám řekni, co tvoje koleno? No, tak rezonance proběhne ve středu a uvidí se potom, no. Zatím to vypadá, takže to nějak nevypadá, nevím. Takže budeme držet, ať se nepotvrdí, drží palce, aby se nepotvrdili žádný katastrofický scénáře a naopak, aby se cítilo dobře, koleno fungovalo a mohlo se být na hřišti.
Díky moc, díky.